I dnes pokračuje náš psí seriál. Minule byla řeč o malých psech a teď jsou na řadě středně velcí psi. Petře, co je pro ně typické? Tak střední plemena jsou velice oblíbená, stejně jako ta malá plemena, a můžeme je dneska potkat na každém kroku. Jsou typičtí svou inteligencí, aktivním chováním. Dříve se velice často používali třeba k pastveckým aktivitám, to znamená byli to honáčtí psi, a nebo třeba lovečtí psi. Proto bychom se měli rozmyslet, když si takového pejska pořídíme, že potřebuje dostatek pracovního vyžití a vlastně zábavy. Pro koho jsou tedy vhodní, to už jsme částečně řekli, ale pokud bychom vyjmenovali další kritéria. Určitě. Vhodní jsou i třeba pro starší lidi. Lidi je to z toho důvodu, že jedná se o pejska, který je takovou zlatou střední cestou. To znamená, není to malý pejsek, na kterého můžeme někde šlápnout a třeba způsobit nějaké zranění, a zároveň to nějaký velký pes, který opravdu bylo problém třeba s jeho cestováním a podobně, nebo cestováním s ním. Takže je to ideální pejsek, který v případě, že třeba má nějaké zdravotní problémy, je třeba nemocný nebo je příliš starý, tak toho pejska normálně v pohodě můžeme odnést ze schodů, sníst ze schodů, dát si ho do auta, takže je to taková ideální velikost. Je něco, na co bychom si během toho samotného chovu měli dávat pozor? Tak je to určitě to, že ten pejsek je opravdu hodně aktivní. Máme tady takové typické zástupce, pak se je podrobněji představíme. A jde o to, že samozřejmě ten pejsek potřebuje hodně pohybu, znamená procházky a podobně. Není to ale pouze o tom, že budeme chodit nějakou pomalou rychlostí na té procházce, ale potřeba toho pejska opravdu, aby se vyběhal. To znamená ideální třeba nějaké aportování, klacek, míček nebo něco takového. Můžeme dokonce s tím pejskem běhat. Musíme samozřejmě začínat postupně, ne nějaká zátěž úplně na začátku. Vybíráme si třeba cesty nějaké nespevněné, zmané asfalt a podobně, ale ten pejsek může být vlastně věrným společníkem úplně ke všemu, to znamená jakýkoliv sport, plavání a podobně. My tady máme jednotlivá psí plemena, pojďme si je představit trošku blíž. Ano, dobře, máme tady krásnou border collie, to je takový typický zástupce, a je krásný, že u ní začínáme, protože vlastně se jedná o pravděpodobně nebo určitě nejchytřejšího psa, kterého vůbec na světě máme. Takže je to skvělý pes, který právě vyniká svojí inteligencí, je přátelská, je to opravdu úžasný parťák do rodiny. Jenom právě tady je velký důraz dát pozor na to, že tento pejsek potřebuje hodně aktivity. Proto tento pejsek se často užívá pro sportovní kinologii, to znamená nějaký dog dancing, agility a další věci. A je to z toho důvodu, že ten pejsek potřebuje hodně pohybu, takže zaměstnat ho fyzicky, ale zároveň i psychicky. To znamená, když si tohoto pejska pořídíme, musíme opravdu dát pozor na to, aby se tento pejsek nenudil. A kdyby tomu tak bylo, tak on začne vlastně přebírat tu aktivitu a začne vlastně si vymýšlet nějakou vlastní činnost, a která může být třeba nějakým způsobem destruktivní. Jinak je to ideální pejsek třeba do rodiny, k dětem a podobně. Když třeba u dětí to zase funguje tím způsobem, že ona vlastně jak je chytrá border collie, tak ty děti vlastně může posouvat, že vlastně chce po nich, aby něco dělali, a ty děti to tak nechápou jako ona, nejsou tak vlastně chytří jako ona, takže ona je třeba může takhle se štípnout, aby vlastně docílila toho svého. Vy říkáte hodně pohybu, jak často se mu během toho dne věnovat, abychom potom nebyli obětí toho psa? Tak právě, to se právě musíme rozmyslet, jakého pejska si pořídíme, protože zrovna tento pejsek opravdu potřebuje velkou péči a velkou aktivitu, a je to právě o tom, že ty pejsci byly původně určení pro pastevecké účely nebo lovecké, to znamená, že tam byla poměrně třeba i velká zátěž na ně. Takže tento pejsek je zvyklý pracovat, jsou to velcí pracanti. No potom máme jaká další střední psí plemena? Tak další tady potom máme ukázku, určitě se potom ukážeme, tak je to vlastně anglický cocker spaniel. To se jedná o lovecké plemeno. Tento pejsek je též velice aktivní, inteligentní, akorát potřebuje pevnou ruku. Tento pejsek totiž se cvičí poměrně snadno, ale nesmíme ho nechat, aby vlastně nás přerostl přes hlavu, jak se říká. Protože kdyby se tomu tak stalo, tak tento pejsek může být opravdu až potom problematický, hodně až třeba nebezpečný. To jsou aktivní psi, kteří vyžadují hodně péče. Jakého psa byste ale doporučil třeba starším lidem? Tak ideálně třeba anglický bulldog nebo třeba takový střední pudl, ten je úplně ideální. Co samotná péče o toho pejska? Je náročné se o něj postarat? Tak hodně záleží o tom, jaké plemeno to je, protože třeba krátkosrstá plemena jsou méně náročná právě na údržbu srsti, zase dlouhosrstá potřebují třeba nějaké vyčesávání pravidelné a podobně, a takže je to hodně individuální. Každodenní péče je vlastně plná lásky a pochopení a radosti a vlastně i té pevné ruky, to znamená, aby ten pejsek měl jasně vymezené hranice a dokázal vlastně i vlastně poznat, co má dělat, protože to je vždycky potom největší problém, a většinou to je problém toho pánička. To je krásná tečka na závěr, to byly střední psi, a my se příště podíváme na velká psí plemena.